Ahoj, celý tenhle pořad můžeš se spožděním, malým, ale stejně poslouchat i na Spotify nebo na Amazon Music. Odkaz najdeš dole v popisku videa. Díky. Tak jo, ahoj a vítej u dalšího příběhu závisláka. Posuneme se o pár let, uh, o pár let dopředu, protože od té chvíle, kdy jsem se poprvé opil a kdy jsem uh, teda s kamarádama... Vychlastal tu flašku tý toho Jacka nebo tu lamorky nebo co to tehdy bylo a, a pak jsme dělali ty šaškárny na těch čerdejnicích, tak od té doby se posunulo pár let. A od té doby a jsem prakticky pravidelně začal chodit s kamarádama do hospody toho jsem začal znova kouřit, protože od těch čarodejnic, o kterých jsem bavil, o kterých jsem mluvil v minulý epizodě, a jsem ochutnal opět cigaretu, takže jsem opět začal cítit pocity, že ten nikotin do svého těla potřebuji, takže, takže, tak, takže nikotin si mě opět získal, do toho si mě velice, velice milou a, a šlechetnou rukou k sobě připoutal alkohol, já jsem začal a, Prakticky pravidelně v nějakých svých 15-16 letech a, a začal pravidelně chodit do hospody, kde jsme chodili pravidelně na pivko. U mě to do té doby, a, nebo v té době, a vypadalo i tím stylem, že jsem třeba celý den odmítal jíst, abych potom ušetřil. Když jsem si dal jedno pivo, tak už jsem se cítil opilej a to, no. Prostě takový ty mládežnický hlouposti, když to tak řeknu. Ale do toho, a možná jak jsi slyšel v mém příběhu, tráv a myšlenek, a Tráva je Lék a jiný mystifikace, což je epizoda, kterou jsem vydával už před nějakou dobou a je, a je a tady na mém kanále, možná hodím odkaz do popisku. A, tak tam jsem povídal příběh, jak jsem se dostal a k trávě a povídal jsem nějakou. Nějakou, nějaký můj příběh o tom, jak jsem začal hulit a kvůli čemu jsem začal hulit. Takže se tady nebudu opakovat. Vlastně Long Story Short bylo to, bylo to teda na mém na prvním gimplu, a když jsem chodil do klubu mladého diváka, tak kvůli jedné holce jsem se zhulil a. A vlastně to bylo po nějaký fascinaci trávou, protože v naší společnosti tato droga byla tak jako od, od, adorovaná a jako dávaná na pěrestal. A vlastně po co, jestli si pamatuješ z prvního dílu, o, tom, o těch betonových nájezdech, kde jsem poprvé zkoušel cigára, tak tam poprvé jsem se setkal v realitě s trávou, protože ty sedmáci tam kouřili trávu a já jsem tak jako doufal, že jednou si budu moc potáhnout s ním, abych zjistil, co ta tráva dělá. To byla moje první interakce s trávou, ale nikdy jsem to tam neskoušel, až potom na tom gimpu poprvé v tom, v tom divadle. No a prakticky od té doby to šlo tak nějak jako dolů, protože Uh, tehdy uh, jsem začal se bavit opět s jedním kamarádem ze základky, který odešel uh, tehdy uh, z naší základky, uh, odešel uh, na plaveckou školu. A uh, tam na té plavecké škole z nějakého důvodu uh, všichni hulili, takže on uh, v podstatě měl k tomu přístup, měl k tomu elán a, uh, byl dostupný, byl ode mě jako z Uříněvsi, takže jsem se s ním začal bavit, začali jsme chodit na Brka spolu, začali jsme se zhulovat a, a vlastně mě to tou dobou jako hrozně bavilo, protože mi to dodávalo nějakou, nějaký pocit zvýšeného ega. A dávalo mi to pocit, že můžu zapomenout na své problémy. Byl to do určitý míry nějaký sociální koníček, protože potom, co jsem a, přišel na svůj druhý Gimple, tak jsem se chytil party a, lidí, který a, pravidelně hulili a byl to pro nás takový jako a, sociální, a, sociální zábava. A vlastně a jsem nechal, aby mě tato droga, když to tak řeknu, nebo tato bylinka, a je to, jako je to droga. A myslím si, že jestli se podíváš na, na, ty myšlenky o té trávě, tak ti dojde, jaký mám názor na tuhle tu bylinu. A, ale v zásadě tahle ta věc a, definovala velkou část mého středoškolského života, protože já jsem prakticky prohulil celou střední školu. Jo. A do toho samozřejmě člověk, a, jako se nechává nějakým způsobem ovlivňovat tím alkoholem. A do toho, a když prakticky jsem přestal chodit do těch hospod, protože nějakým způsobem jsme se nepohodli, nebo já už si moc nepamatuju, jak to tehdy bylo, ale a prostě z nějakého důvodu jsme do těch hospod přestali chodit, protože i ty kamarádi, se kterými jsme chodili, tak ty zase na druhou stranu začaly jako pořádat si spíš priváty pobytech a na ty jsme z nějakého důvodu nebyli zvaný, nevím, takže jsme se nějak jako nepohodli, přestali jsme se stýkat a já jsem se rozhodl, že s kouřením opět přestanu, což se mi povedlo asi na půl roku, než přišli ve druháku taneční a já jsem si ve druháku koupil do tanečních svoji první krabičku. Jo, do té doby, do té doby, nebo první krabičku samozřejmě, na té základce, když jsme poprvé kouřili, tak to byla moje první krabička, nebo jedna z prvních krabiček, tam tehdy jsme kupovali asi tři, nebo tak nějak, že jsme s tím experimentovali nějakou delší dobu. Takže těžko říct, jaká byla moje první krabička, ale myslím si, že to byly nějaký munky za 56 korun, nebo tak nějak. Jo, tehdy opravdu cigára stály tak málo, a, myslím si, že když se zeptáte vašich rodičů, tak ty vám řeknou, že cigára za jejich dobu stály ještě méně. Já nevím, moje první krabička mě stála 56 korun. A přibližně. Nevím, která byla moje první krabička, ale to asi až A potom, když jsem šel do těch tanečních, tak jsem si kupoval svoji první krabičku zlatých malborek. A zlatý máčka tehdy stály 83 nebo tak nějak nebo 78, tak nějak, 78 myslím, že stále zlatý máčka já jsem vždycky chodil, že mi rodiče dali stovku před tanečníma napití tak jsem si za stovku koupil krabičku a, a plechovku koli a šel jsem do tanečních a pak jsem týden te, kouřil tu krabičku těch cigaret, protože to tak nějak jako vycházelo, nevím a a tak no, a takhle nějak začalo moje, moje kouření s tím, že když jsme uh, jeli ten v prvá, teď se mi to motá, protože já už jsem kouřil do té hospody, to jsme chodili v tom prváku, tak to bylo i že na seznamovák s, gim... s druhým Gimplem a uh, jsme právě s jedním dobrým kamarádem jeli a tam jsme jako kouřili normální cigára s tím, že on samozřejmě potom normální cigára opustil a přesunul se na žvejkací tabák, což mě nikdy moc nelákalo, ale v zásadě potom na Gimplu jsme experimentovali s nikotinem ve všech různých podobách, ale o tom budu povídat zase příště. A každopádně moje storka s trávou je teda ta, že jsem se seznámil s kamarádem, který chodil do uříně, který, se kterým jsem se bavil v Úřinie, on chodil na jinou školu, já na jinou školu, ale tak nějak jako jsme se bavili i přesto, že jsme si volali, schá scházeli jsme se o víkendech, a někdy jsme se potkali v autobuse během a pracovního týdne a, a prostě chodili jsme na brka jako různě po uříně vsi. A potom se to vyvinulo v to, že místo brk jsme začali chodit na bongy a začali jsme bongovat. To byla taky zajímavá etapa mého života. A tak nějak, no, jako... Ono celkově to moje hulení se hrozně blbě schrnuje, protože to trvalo tak dlouho a jsou s tím spojeným takový kvanta zážitků, který uh, ta tráva v podstatě zametla do takového mlžného oparu jako jednotný představy o tom, jaký to bylo, uh, že se to těžko dá jako popsat, že takhle to šlo za sebou, jo? protože já potom jako od té doby, co jsem začal hulit, tak už v té hlavě mám takovej guláš v podstatě tím způsob, způsobený tím, kolik jsem toho vyhulil a jak často jsem hulil, že se těžko jako hledá ta jednotná... jednotná Um, singulární rovina uh, událostí, které šly nějak jako po sobě, aby byl schopný říct, tohle to šlo potom a tohle to takhle, takhle to šlo jedno, jedno za druhým, aby byl schopný říct takhle, jako zní můj příběh, ale ono v podstatě tím, že jak moc jsem hulil a jak často jsem hulil, tak se to celý přesunulo do té linie toho, že z toho mám jeden takový jako jednotný myšmaš. Teda samozřejmě do nějakého druháku, kdy jsem, uh, kdy, Uh, jsem už věděl, že už jsem v tom, nějakým způsobem v tom, a začal jsem experimentovat i s jinými věcmi, ale o tom si zase povídá, povíme v příštím, v příští epizodě. A o dalších, mých, epi, a o dalších mých experimentech a rozšíření těch experimentů, který už jsem si zažíval. Takže koukám, že už jsme zase zpátky na, na tom časom, na časomíře, kterou jsme si definovali. Takže já ti poděkuju za schlídnutí a uvidíme se zase u dalšího dílu. Ahoj! Díky moc za tohle tohletoho videa. Pokud tě obsah tohletoho videa zaujal, budu rád, když mi tady někde dáš odběr. V případě otázek k tomuhle videu nebo k čemukoliv z obsahu tohoto videa, prosím zanech komentář tady dole. Pokud tě tohleto video zaujalo a budeš chtít sledovat i nějaký jiný z mých produkce, můžeš se podívat tady. Pokud by ses rád nebo ráda zapojila do dění na tomhletom kanále a chtěla bys mě podpořit, nebo by se chtěla... Zapojit do komunity, kterou jsem vybudoval. Budu rád, když se připojíš do komunity, kterou jsem založil. Jmenuje se Bezpečný prostor a je otevřená všem. Odkaz najdeš v po popisku videa. Díky moc a budu se těšit zase příště. Ahoj!